10 kg na čince, 10 kg load on the bar. For first attempt, Vyrak Aldo Fry, Hungaria. Na základní pokus nám nastoupí Vyrak Aldo Fry z Maďarska. First attempt. Připraví se Mačo. Good lift, pokud je dobrý. Naložíme, no, čínka zůstává a nastupuje Robert Mačo. Robert Mačo, Robert, a připraví se Priznic. Jo, jo, dobré. Mačo nám zvyšuje na 14 kg, Aldo Fry nám zvyšuje na 13, 10 kg. Kilogramů je na čince, Priznic Miroslav, Spiracká škola od Jezarembi, domácí závod. Připraví se Vyhlídal. Kolik je tam, 10 nebo 14? 10, 10, 10. Opravit na ukazateli. Pokus Miroslava Priznice je dobrý. Upravíme hmotnost činky na 12 kg. Priznic nám půjde 12. A na 12 kg na svůj základní pokus nám nastoupí Miroslav Vyhlídal. Domácí závodník, připraví se Miroslav Priznic na pokus druhý. Pěkný a platný pokus Vyhlídala. Na 12 kg nám nastoupí Priznic Miroslav, připraví se next lifter Aldo Fry Vyrák. Druhý pokus Miroslava Priznice je neplatný. Závodník nám bude opakovat. Měříme 2 minuty pro opakovaný pokus tohoto závodníka. Dobré. Load on the bar. Second attempt, Vyrák Aldo Fry from Hungaria. Maďarská závodnice Aldo Fry. Vyrák nám nastupuje na svůj druhý pokus. Mačo připravit na 14. Upravíme hmotnost činky na 14 kg a nastoupí nám Robert Mačo. Připraví se Natálie Hanušová z Ostravy. Hanušová nám zvyšuje na 15, připraví se next lifter Aldo Fry Vyrák. Tak Aldo Fry Vyrák nám zvyšuje na 15 kg. Takže nastupí Spíra Mačo, připraví se Hanušová na 15.
Pojď, Robe! Zábe! Pojď! Pokus Roberta Mača ze suché je dobrý. 15 kg a Mačo půjde 16. 15 kg naložíme na činku a nastoupí nám Natálie Hanušová, Sokol Moravská Ostrava. Připraví se Laura Svrčková, spěrácký klub Coffee Trenčín, Slovensko. Spěrák Natálie Hanušová, Sokol Moravská Ostrava. Pokus na Kaňanu Šilejko blíž. 15 kg nám zůstává pro slovenskou závodnici třetí generace spěračů Laura Svrčková. Z Trenčína, tatínek i maminka spěrá i dědeček do úspěšný spěrač. Rukou, pusou, pokus. Dolů zklamalo, omlouváme se, zřejmě technika, pokus dobrý. Sedmnáct půjde Laura, ale my máme 15 značince pro Miroslava Vyhlídala z domácí školy. Nexliter, Aldo Fraj, Burak, Frontek, Peč. A pokus Miroslava Vyhlídala je dobrý. A půjde 17 pokusů dalším. Aldo Fraj, Burak, Fred Petem. Třetí pokus maďarské závodnice Aldo Fraj. Joko Lodros, pokus je neplatný. A 16 kg na čince, nebo na činku pro Sáru Svobodovou ze Sokolu Moravská Ostrava a její základní pokus. Připraví se na druhý pokus Robert Mačo. Spírá Sára Svobodová, Sokol Moravská Ostrava. Připravit. Základní pokus Sáry Svobodové je dobrý. Nastoupí nám na 16 kg Robert Mačo, připraví se Hanušová Natálie. Pokus Mača je dobrý. A půjde 17, nám nastoupí Hanušová na 16 kg Sokol Moravská Ostrava. Hanušová Natálie, to je Sokol Moravská Ostrava, spírá svůj druhý pokus, Sabala Sebastián, Trenčín připraví. Pokus Natálie Hanušové ze Ostravy je dobrý. 17 kg naložíme na činku pro Sebastiána Sabalu z Coffee Trenčína, z pirátského klubu Coffee Trenčín a připraví se Laura Svrčková. Sebastián Sabala, Slovensko. A pěkný a platný pokus podaný Sebastiána. Nastoupí nám Laura Svrčková a půjde 20 nám, půjde Sabala. Spírá Laura Svrčková, Slovensko, připraví se Vyhlídal Miroslav z
si doma horní suché. A pěkný a platný pokus Laury. 17 zůstává pro vyhrála Miroslava a Laura půjde 19 na svůj třetí pokus. 17 je pro vyhlídala Miroslava ze Suché a připraví se Robert Mačok. Pokus vyhlídala je dobrý. Nastoupí nám na třetí pokus Robert Mačok z domácího klubu. Připraví se Natalie Hanušová ze Sokolovská Ostrava. Musíš! Pokus je neplatný, Roberta. Nastoupí nám Natalie Hanušová ze Sokolovská Ostrava. Připraví se na 18 kg Sara Svobodová. Kilogramů pro Sáru Svobodovou ze Sokolu Moravská Ostrava a její druhý pokus. Na třetí pokus se připraví Laura Srčková. Načinku a nastoupí nám Laura Srečková ze Slovenska. Připraví se Svobodová Sára na taktéž třetí pokus. Takže spíra Laura Srečková, Slovensko, připraví se Sára Svobodová. Zůstává 19 kg pro Sáru Svobodovou. Laura si postečka, že to bylo těžké. Takže 19 Svobodová Sára, Sokol Moravská Ostrava a na 20 kg next lifter Nicoleta Major from Peč. To prepare. Velké síl. Nicoleta Major. A pokus je neplatný, Sáry Svobodové. 20 kg na činku, hůz kilogram, Nicoleta Major. Proba, první pokus. Připraví se Motlová Viktoria. Slovensko, maďarská závodnice Nicoleta Major. Zůstává Motlová Viktoria, Slovensko, připraví se Zavala Sebastián. A základní pokus se Viktorii Motlové nezdařil.
bude opakovat, nastoupí nám ale Sebastian Zavala z Trenčína a připraví se Viktoria Motlová na svůj opakovaný pokus. Druhý pokus Sebastian Zavali. A druhý pokus se ani Sebastian nezdařil. Takže nám nastoupí Viktoria Motlová na svůj reparát a Sebastian se připraví. A pokus Viktorie Motlové je dobrý. Nastoupí nám nyní na svůj třetí pokus Sebastian Zavala a připraví se Viktoria Motlová. Motlová Viktoria na 25, třetí pokus. A Sebastian zabojoval a pokus je dobrý. Blahopřejeme. Takže Viktoria Motlová nám zvýšila na 25, pokud jsem dobře viděl pana Kováče. Takže 23 naložíme na činku. Luson Aaron, Nicoleta Major, Kete Probe. Spíra maďarská závodnice Nicolette Major, připraví se Majer Daniel na 24. Pokud je dobrý, je okolo 5. 24 kg na činku. A nastoupí nám Majer Daniel. Nicoleta Major zvyšuje na 25. Ale 24 máme na čince a Spira Majer Daniel. Základní pokus, závodník z pirátské školy Otis Harenby. Připraví se Motlová Viktoria. Základní pokus Majera Daniela je bojovný a dobrý. 25 kg naložíme na činku. 25. Minus 25. Modro de novo. Majer pro 26. Takže Motlová Viktoria 25. Třetí pokus. Závodnice z pirátského klubu Kofi Trenčín, Slovensko. Next lifted lifter Nicoleta Major. A pokus Motlové Viktorie je dobrý. Nicoleta Major. Peč. Maďarská závodnice. Nastupuje na svůj třetí pokus. Připraví se Majer Daniel ze Suché na pokus druhý. Tak, pokus se nezdařil, je okolo gros. My naložíme na činku 26 kg pro druhý pokus domácího závodníka Daniela Majera.
Judy, pokus dobrý, dokolo 5. Harmin 33 na činku. Harmin Haron, kilogram. 33 a opět 2 minuty a opět pro maďarskou závodnici Aldorfaj Zoe. Dobrý, dokolo J. Upravíme hmotnost činky na 40 kg. 40 kg. Dejte tam normální osu. 40 kg. Máte tam dospělou osu. A ještě ženskou byste tam měli osu. Nakládáme 40 kg pro buchtu Patrika, domácího závodníka. Pole buchta! A připraví se pokorná Ladislava. Bude 42 pokusu druhém. Teď bych prosil nakladače, aby nám upravili 40 kg na ženskou osu. 15. Nechte činku, odkutalejte činku mimo podium a naložte na ženskou osu desítku a závěry. Ženská osa se liší od mužské osy jednak svou hmotností, je o 5 kg lehčí a je průměr osy o milimetr užší, takže těm děvčatům se ta činka drží líp než ta mužská. Takže 40 kg je na čince a nastoupí nám čtvrtá z letošního mistrovství Evropy junior do 17 let Vladislava Pokorná. Připraví se Markéta Bioková. A česká reprezentantka Laďka Pokorná přehledem ukročila hodnost 40 kg. Nastoupí nám Markéta Bioková. A Laďka Pokorná půjde 42 pokusu druhém, ale nám nastoupuje na stejnou hmotnost Markéta Bioková. Pojď, Markéta! Pojď, Markéta! Ukáž se to. A připraví se Patrik Buchta. Pojď! Patrik!
a Margarita zabojovala, pokus je platný. 42 půjde taktéž, takže prosím nakladače, aby upravili 42 na mužskou osu. Tady tu odkutalejte zase dolů, závěry budeme potřebovat. A naložíme pro Patrika Buchtu 42 kg. Všichni tři závodníci jsou domácí z pirátské školy od ty Zaremby. Takže 42 kg. Pojď Buchto! Pojď Dago! Lasko! Pojď Patriku! Pojď Zaber! Musíš! Tak pokus Patrikovi Buchtovi se nezdařil. Dáme čínku dozadu, protože nám nastoupí děvčata. Laďka Pokorná na svůj druhý pokus a Markéta Bílková. Zdravíme i diváky, kteří nás sledují po internetu, pana doktora Drmolu, který nám dává informace o zvuku a obrazu. Děkujeme. A druhý pokus, Laďky Pokorné. Dobrý, Laďka je trošičku zraněná, takže spírá takovým handicapem. A nastoupí nám i oddílová kolegyně Markéta Bílková. Připraví se Patrik Buchta. Pojď, Markét! Zábel! Na Moskala malou! Pojď! Zábel! Tak to bylo porovnání lepší pokus, než ten předešlý a platný samozřejmě. Dáme mužskou osu pro třetí pokus Patrika Buchty. Takže Pokorná Laďka půjde 44 a Markéta Bílková půjde 43. Pokusu třetím, ale my máme na čínce 42 kg a představí se nám Patrik Buchta a připraví se Markéta Bílková. Pojď Patrik! Pojď! Nezávodí se! Pojď Patričku! Jak na tréninku! Pojď! Zubí se nejví! Pokus je dobrý, je to tam, jak říká trenér zasloužilý mistr sportu Pavel Kek, 43 kg na čínku pro třetí pokus Markéty Bílkové. Pokus podání Markétky Bílkové a samozřejmě platný. A my upravíme hmotnost čínky na 44 kg, což je poslední pokus v trhu první skupiny.
Po tomto pokusu bude následovat 5-minutová přestávka, během které nám nakladači upraví hmotu činky na 12 kg. Takže po tomto pokusu upravíme činku na 12 kg a bude následovat 5-minutová přestávka. Upravíme hmotnost činky na 12 kg a následuje 5-minutová přestávka 5 minutes break.